Ahoj lidi, já vás vítám od dnešního videa. Dnešní video se jmenuje 10 mýtů o kluku a tohle video bude na mý kámošky channelu i na mém channelu, nevím, kdo tam bude ještě. Tak první mýt je, jak kluci chrumlí hodně ptáka, no tak no. To jsem se kámoše, ale ten honí 2 minuty za sekundu. Honí rychlostí 2 minut. To je moc pomalý. Druhý mýt je, jestli kluci dokážou při randy vydržet na záchod. Nechodit na záchod, no. Jeden kluk to zkoušel a byl s holkou na zmrzlině. Fakt to byl malý randy, ale po 5 minutách potřeboval na záchod, holka se s ním rozešla. Třetí mýt je to, že tohle. Třeba. Třetí mýt, jestli kluk dokáže dát holce pusu, když bude vypadat jak nějaká bezzubka s rovnátkami. Kámoš to zkoušel, potom se dva dny pak blil. Čtvrtý mýt je, jestli kluk dokáže nějakou sázku třeba s holkou a holka ho pojaví, no. Prostě kámoš hrál s kámoškou. Svojí holkou, no, mojí kámoškou, no, kámoškou, jenom, no prostě hráli o něco, o to, že jí políbí píču, tohle vypípám, prostě a on to nedokázal. Druhý den potom se s ním rozešla, že neplní sázky. Čtvrtý mýt je o tom, že, co? Čtvrtý. Tak pátý, no. A ty jdeš hubu. Pátý mýt je o tom, že kluci se bojí holek. Jak kterých? Nechci je jmenovat. Šestý třeba jako ty. Cože? To bych netočil na YouTube, ne. Tohle bylo něco z pozadí, to jsem tam jako dal, to se ozval nějaký hlas. Sedmý fakt. Teprve budeš šestý. A šestý mýt je tím, že kluci se bojí skákat z pingpongáče, ale já ne. Jupi! A já vylezu zpátky. Jo, jsme no. Jak debil. To jsem tam dal já. To je jakoby, to je pozadí, jako zvuk z pozadí. Sedmý mýt je, že kluk neumí udělat průšvih kvůli holce, no, prostě nějaký kluk prostě jsem viděl na YouTube channelu, no nějakým, teď nevím, kde, asi Koko.cz. No tak prostě musím to zrychlit, nějaký kluk prostě hodil, se byl házetka, nějaký papírek, v tom byl kámen, hodil do okna, napsat tomu zabiju tě. Díky tomu se jeho holka s těmi rozešla, prostě. 8. mýt znamená, že tohle chci přeskočit, 9. mýt taky, jdem na 10. byl nejlepší. Prostě kluci se bojí držet za ruce s nějakou holkou, kterou neznají a jede po nich. No prostě jsou jak srábové, no. Už mě bolí ten blesk, stačí, no. Já se s vámi loučím, dejte like, odběr, subscribe, nebo jak se to píše, a koment. Já se s vámi loučím, já jsem Mirek Polák a